Rodiče by ji nejradši konečně provdali. V klidu se nevyspím, dokud se nevdáš. Seženu ti prášky na spaní. Jenže její nový přítel... Tak to je hodně dobrý. ...vůbec nezapadá do tradiční rodiny. Tvoje práce je lepší než ta moje. Vážně? Jo. Varuju tě, moje rodina je banda šílenců. To ta moje taky. Co s tím? Co to je? Máš tam nahýho chlapa? Ten kluk je boží. Hustý. To jsem teď jako muslim? Jen trochu. Jednoduše svatba. V neděli ve 20.15 na Joj Cinema.